Ahoj, já jsem Rony a dnes vás vítám na turnaji o nejlepší Marvel film formou pavouka. Takže první fight Iron Man 3 a Thor The Dark World. Já volím Iron Mana 3, protože celkově mám asi rád víc Iron Mana. Takže Avengers Age of Ultron nebo Captain Marvel. Avengers, to je jasný. Thor, první nebo Black Panther? To už bude těžší. No, Black Panther se mi líbí v tom, jak tam že jsou tam dobré bojové scény, ale Thor zase je vtipný. Asi Black Panther. Je to komplexnější asi. Takže Kapitán Amerika. Občanská válka proti Iron Manovi trojce. Občanská válka. Tam jenom bojujou. To není zase taková sranda jak Iron Man 3. Thor Ragnarok nebo Iron Man? Já mám rád strašně Thor Ragnarok. Tak je Thor. Avengers Endgame nebo Age of Ultron? Beru Endgame. Takže Strážci galaxie nebo Black Panther? To je podle mě lehký výběr. Strážci galaxie. Iron Man 3 nebo Thor Ragnarok? Asi Thor Ragnarok. Jo, mám rád. Strážci galaxie nebo Avengers Endgame? Strážci galaxie. Strážci galaxie nebo Thor Ragnarok? Strážci galaxie. Hulk nebo Strážci galaxie 2? No. Toto. Spider-Man nebo Iron Man 2? To je... Spider-Man je pro mě srdcovka. Ant-Man nebo Spider-Man? Spider-Man. Doctor Strange nebo Ant-Man? Ant-Man. Rozhodně. Strážci galaxie 2 nebo Avengers Infinity War. Strážci galaxie 2. Avengers nebo Spider-Man? Spidík. Kapitán Amerika The Winter Soldier nebo Spider-Man? Rozhodně Spidík. Kapitán Amerika první nebo Ant-Man první? Ant-Man. Kapitán... Strážci galaxie 2 nebo Spider-Man? Far From Home. To je daleko od domova. To je těžké už. Přitvrdili. No, dáme Spidík. Srdcovka moje. Spidík. A Spider-Man nebo Spider-Man. Já mám radši tohohle Spider-Mana. Spider-Man. A kdo vyhrál? Ukažte. Takže vyhrává Spider-Man daleko od domova. Tak, to je všechno. Tohle byl souboj o nejlepší film Marvel, nebo můj nejvíc oblíbený. Já se s vámi loučím a čaute.